Sledování asi za neviděl, tak je to nebyla ani žádná náhodní hranice stanovená. Tak doktore, prosím tě. Který to je? Tady na tom autě je zajímavý, přátelé, že tady není palubu. Mějte se fajn, děkujeme moc a darování. Doufám a budu se hlavně. Dost asi dobrý, ale to se nám nedělo. Ale já, okej. Ale to vůbec nevadí, ty jdeš sama. Co budeš přidružovat? Někomu. Karlosovi. Bylo to lepší. Šťastnou cestu i vám, měj se hezky. Tak, máme tady další. Dodge Rider, žlutý, tak a zase